Ještě v 60. letech 20. století jim bylo odepíráno volební právo. Mississippi v 60. letech probíhala válka. Nahoře u silnice byly zapáleny dva kříže. Inspirativní příběh boje za rasovou rovnost. Bylo to pekelně nebezpečné. Chtěli jsme udělat něco dobrého pro komunitu, pro zemi. Mississippské peklo. V pondělí ve 20 hodin na CS History.